Rozhovor skoro potně. Dneska jsme začali o hodinu a pět minut později, trenére, a na výkonu bylo to znát nebo nebylo. Vyhráli jsme 3-1, takže musíte být spokojen, první domácí zápas a 3-1 vítězství. Tak určitě, těšil jsem se na domácí premiéru, jsem rád, že nám vyšla, i když každopádně byla složitá, nevěděl jsem, na kom se více projeví to zpoždění toho soupeře. Každopádně začali jsme jako dobře, začali jsme si vypracovat šance, bohužel pokutovíku jsme neproměnili, občas tak potom už bývá, že nastane nekoncentrovanost, dostali jsme branku po odražené střele, no ale věděli jsme, že klíčem bude nepanikařit, znovu se koncentrovat a prostě snažit se to utkání otočit, což se podařilo hned v zápětí Čihákem, když jsme ji rovnali na 1. Poločas takhle jsme ustáli, no a v druhém poločase se nabadal hráče, že prostě rozhodne ofenzivní stránka, ať už naše nebo náchoda. Důležité je, že jsme ten náchod si pokryli, dali jsme krásnou druhou branku, musím poděkovat Bažinovi, že to takhle krásně trefil, no a potom byla otázka času, jestli soupeř vyrovná, nebo my dáme tu třetí. Tu třetí jsme nakonec dali my, i když jste pozdě, ale přesto dali a pak už to bylo v pohodě. No. Takže domácí premiéra týmu i vaše, maximální spokojenost? No tak určitě, ale bylo vidět zase některé chyby, prostě kondice hraje velkou roli, už tam potom docházely síly, soupeř hodně dopředu dobrý, dělali nám potíže v té útočné fázi, měli jsme štěstí, že prostě až tak zase nějak moc těch šancí si nevytvořili, ale přesto pořád musíme pracovat na té defenzivě, protože víme, a to mužstvo už poznalo, že klíčem k úspěchu v té divizi bude dobrá práce dozadu, protože si myslím, že dopředu ty hráče máme standardní nebo i na standardní, ale říkám dozadu, tam se musíme nejvíc soustředit. No. Děkujeme. Jo, prosím.